Ahojky krásky, vítám vás konečně videa a dneska to bude zase líčení a bude to líčení, který teďka nosím na podzim, který teďka nosím fakt asi jako denně, jenom prostě střídám barvy, nebo jako paletky, ale barvy mám slazený tak jakože do vínova, fialova a takový prostě. A teď se mi to na podzim fakt strašně líbí, tady takový ty teplý barvičky na očích, úplně se v tom teďka vyžívám, vždycky mě to teďka úplně baví to líčení na podzim. A pokud chcete vidět teda, jak se líčím teď na podzim, tak můžete koukat dál. Takže dneska budu používat paletku od Elfu, tady tu černou, kterou jsem ukazovala hodněkrát a pracuju s ní jako skoro pořád. Je fakt moje oblíbená a má právě takový krásný hnědý odstíny a úplně nádherný na podzim. Já miluju fialový odstíny na očích, vínový, takže tady to prostě, ty jsou boží. No a já si vezmu tady tenhle ten chlupatější štětec a tady tu úplně rohovou hnědou a nanesu to takhle do toho vnějšího Včka. Dál si vezmu tady ten malý shader brush od Zoeby a tipnu si tady do té takový růžovo, takový perlaťový růžový a tu nanesu teda přes celý víčko a trošku i do vnitřního koutku. Pak si vezmu tady tenhle ten crease brush, nebo co to je, blending brush od Elfu a dám si tady tuhletu takovou vínovou nějakou a tu teda nanesu taky do toho vnějšího Včka. Dál zase do vnějšího Včka nanesu tu vedle. Tady tuhle. A nakonec do vnějšího koutku tady tuhletu, takovou tmavě fialovo-vínovou. Rozblendím tady tímhletím od Mua, já furt nevím, jestli Uma nebo Mua, jestli to už plete. Takhle. Na spodní víčko nanesu tu stejnou poslední barvu, takovou tu tmavou. Teď si vezmu takovejhle nějaký úplně divný štěteček, ale on je takový jemňoučký a práší. A ono se s ní dobře nanáší highlight pod obočí a já se vezmu tady ten úplně bílej třpitivý stín a nanesu ho teda pod obočí a tady tím maličkatým štětečkem ten samý stín nanesu i takhle do vnitřního koutku. Teď si vezmu linky od Dermacolu, tady tyhle ty jsou v peru takovýmhle. Jo, hned se to trošku jako zlomilo, tak to mám takový pahýlek. A udělám teda linku od půlky oka. A nakonec řasenku, použiju tady tuhletu Princess Mascara od Essence. Není už úžasná, je strašně krásná. A má i skvělý štěteček teda, takže další plus. A já na ní ještě budu dát teda recenzi. Thank you.
já teď dodělám teda i druhý oko. Tak, oči mám hotový a já si vezmu teda teďka bronzer od Maybelline, tady tenhle Dream teda Sun. Ten je skvělej. A vezmu si tady tenhle ten malej stippling brush. Dál si vezmu novou tvářenku od Alverde, tady to je v odstínu 07 Flamingo. To je tak nádherná barva, taková fialovo-růžová, taková teplá, úplně krásná barva, ale pigmentovaná jako prase. A teďka rozjasňovač, já se vezmu tady takový takový kvetro nějaký od Elfu a vezmu třeba, nevím, tady ten růžový odstín, to je jedno. No a teď je možnost buď, jak tomu teďka ráda nosím tmavší ryty, a takže to tak i nechám, ale mám tady možnost tmavší a ještě tmavší. Jo. Takže jako první varianta je tady s tady tou Essence rtěnkou v odstínu Berberis. Taková fialová nějaká. A tu teda nanesu. A na to dám ještě lesk od Colorami v odstínu 589. Taky takový fialovej se třpitkama. Tak, tohle je teda hotová první varianta s trošku světlejšíma rtama. Ještě tak trošku přimížím. Ono to bere úplně jiný barvy, to je jako vypadá ve skutečnosti úplně jinak. Ty oči mám trošku výraznější, i ty rty jsou trošku tmavší. Prostě to nevezme reálně, jo. Tak, tohle je teda první varianta. A na druhou variantu si teda vezmu takhle transparentní pudr a přepudruju si teda rty, aby mi to někam neutíkalo. A vezmu si tady tenhle ten lesk na rty od Uma. Je v odstínu, to bych věděla, že jo. Kde to někdo bylo? Nevím, možná pod stínu Milano, což asi ne, ale to je jedno a je to taková krásná, tmavá, vínová. Což možná taky zase asi nevypadá, ale fakt je to jako docela tmavý. Já to nanesu minimum a začnu od středu. No a tohle už je teda druhá varianta, která mě se osobně líbí teďka trošku víc. Mně se hrozně tenhle lesk líbí, já nevím, on takhle jako na kameře vypadá jak červený nebo růžový, ale není. Je to taková vínová, nevím, ale neděláme to žlutý zuby, to jsem ráda. No a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbilo, že ho třeba vyzkoušíte, já tohle teďka nosím skoro pořád. Ty barvy se víceméně teďka u mě nemění, jenom třeba střídám paletky a vezmu barvičky prostě z jiných paletek, ale vždycky se držím u těch fialových, vínových teďka. No a tohle už je teda všecko, doufám, že se vám to líbí. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!